Hradecká kulturní a vzdělávací společnost potěšila v sobotu 14. listopadu 2015 Hradečany tradičním předvánočním jarmarkem lidových řemesel Martinskými trhy. Řada výrobků s vánoční tematikou předznamenala, že se nezadržitelně blíží čas vánoční. Návštěvníci si mohli už koupit vánoční perníčky nebo nová vykrajovátka na vánoční cukroví. Používají ještě lidi klasický vykrajovátka na vánoční cukroví? Jak vidíte, za ten den jsem velice spocenej, jo, tak používají dost. I ty mladí, to se divím, jo, ale i ty mladí používají hodně teďka, jo. Nebo zase vracej, jo, nevím, jak to je, jo, ale nemáme problém s odbytem, no. Prodejci z celého Česka přivezli řadu netradičních výrobků. Jsou to dřevěné výrobky, jako pomůcky do kuchyně, ale jsou jako netradiční, víte? To se můžete podívat, jo, že tady třeba dřevěný radílka, jo, nebo namíchání salátu, inteligentní vařejka, nebo naloupání brambor, špunty a otvíráky, takové to a další a další věci. Martinské trhy probíhaly tradičně na parkovišti u Hradeckého Adalbertina a také uvnitř budovy. Návštěvníci mohli ochutnat také řadu laskomin, jako jsou pražené oříšky, horkou medovinu nebo perníčky.